Vše je dobré takové, jaké to je, motto originálních rozhovorů s Helenou a Ivankou Adamcovou. Ivanka Adamcová je mystik a duchovní učitel, promlouvá k lidem, aby jim pomohla najít cestu ke klidu a pokoře. Není to vždy cesta lehká a každý tento vnitřní klid najde v jiný čas své existence. Ukazuje lidem, jak mohou pochopit strukturu jejich vlastní reality. Vše je připraveno v našich životech a v ten správný okamžik přijde přesně to, co má přijít. Každou vteřinu existence se učíme, hledáme tu nejlepší cestu a neuvědomujeme si, že právě nyní jsme na té správné cestě, že vše činíme v souladu s přirozeným tokem vesmíru a vše je dobré takové, jaké to právě je. Navazuji na předchozí rozhovory Není cesty zpět a také o konkurenci, boji, spolupráci. A dnes jsme měli původně v plánu povídat si o úspěchu a slávě, ale téma nakonec bude jiné. V tom pandemickém období se mnoho lidí muselo rozloučit se svými blízkými, bližními a proto cítím naléhavou potřebu zvolit téma jiné a aktuální. O smrti a o odcházení. Ivanko, odchod někoho blízkého se nás vždy dotkne. V tom pandemickém roce se to dotklo intenzivně mnohých z nás. Jak se vyrovnat se ztrátou blízkého člověka? Ano, je to hrozně obtížná otázka, běžně pro populaci, běžně neskousnutelná, protože kolem sebe samozřejmě máme své okolí, které většinou milujeme. Většinou milujeme, jsou i opačné příběhy, to sami znáte všichni, ale máte tam děti, máte tam rodiče, máte tam partnery, máte tam přátele, jsou tam lidé, na které jste zvyklí potkávat je denodenně na jedné ulici a usmát se na ně a oni najednou z toho života se vám samozřejmě ztratí. A ten koronavirus samozřejmě dokázal to, že se ztratí ve velmi krátké chvíli a nečekaně. Což je velice náročné, ale já jsem přišla, abych vám vysvětlila spoustu věcí, o kterých běžně člověk neví. Osud je skutečně nastavena, je hotový a už i v pohádkách a v různých příbězích filozofických je nastaveno, že každý máme jinak dlouhý knot naší svíčky, která dohoří v pravý čas a neuděláme s tím nic. Moje maminka, která se o tyto věci nikdy nezajímala, měla nádhernou logiku. Logiku člověka, nebudu se bát smrti nikdy, protože vím, že to jediné je spravedlivé. Jestliže je to spravedlivé a čeká to všechny, proč bych se tomu měla bránit? Ale my tady samozřejmě mluvíme o tom, že mnoho lidí odchází ne v takzvaně věku, které my nazýváme stáří, ale jsou mnohdy mladší, anebo se samozřejmě člověk ocitne i v nějakém dramatické situaci, při nějaké autonehodě nebo nečekaném zvratu, při nějakém úrazu. Náš osud je skutečně připraven a systém pokory je vlastně obrovským klíčem k pochopení celého procesu. Jestliže v minulých inkarnacích jste trpěli a nechtěli jste přijmout odchod milovaného člověka, tak samozřejmě se s takovým procesem musíte opět setkat a nejste ušetřeni a mnohdy je těch příběhů víc, abyste si uvědomili, že vlastně proti osudu člověk nic neudělá. A taky vám to dalo ten optimismus pro to, abyste se s každým ve svém osudu uměli nějakým způsobem vyrovnat, i když řešíte velice obtížné věci. Protože člověk pak mrzí, když si nevyřeší s druhým člověkem něco a on nečekaně mu potom odejde. Ale hlavní je to, že my vlastně máme děkovat. Člověk žije v egoismu právě proto, že ego odmítá spoustu věcí i v přítomnosti teď, jak se dějí. A vykukuje vlastně tím pádem do minulosti,
kde tam vyčítá, kritizuje, lituje, mnohdy třeba i nenávidí, má různé těžké pocity ve vztazích s různými lidmi, připadá si špatný nebo sám odsuzuje špatnost druhého lidského těla. A nebo se samozřejmě pohybuje v budoucnosti, kdy očekává tyto věci, které do minulosti odsoudil, opět v opakovaných vlastně situacích a dějích druhých lidských těl a nebo i těla svého. A to je právě ta oddělenost toho těla, která, když ty odpory tam člověk má k těm dějům, co se dějí, tak se nepohybujete v přítomnosti. Přítomnost vlastně znamená, že to, co se teď uděje, já přijmu a musím ho přijmout, protože se to skutečně stalo a v okamžiku malého časového úseku za vteřinu už je to v minulosti a nemůže se to změnit. To znamená pokora, smíření, přijetí. Já jsem kdysi vysvětlovala lidem, že když mi třeba zemře tatínek nebo maminka, to musím samozřejmě přijmout. Pozor, musíte přijmout, i když vám zemře dítě, partner, kdokoliv, protože se to stalo. A samozřejmě v té chvíli ten člověk neví, že nelituje toho druhého, který odešel, ale lituje sám sebe, že už ho nemůže vidět, obejmout, pohladit, poradit se s ním. Ale pozor, on šel tím životem s tím člověkem rád. Je zapotřebí poděkovat za tu společnou cestu, kterou jsme vlastně spolu užili si. Protože výtěžek, to, co jste se s tím člověkem naučili, je tady stále. Ten vás neopouští. Vysvětlovala jsem lidem velmi trpělivě, že existují i opačné stavy, kdy budete někoho úplně děsně nesnášet. Celý život vedle vás bude, protože to bude nějaký člen rodiny a budete potom se radovat, když on odejde. Tady jde vlastně paralelně vedle sebe, jsou dva příběhy, kdy jednoho milujete a nechcete o něj přijít a druhého nemáte rádi a uleví se vám, když odchází, což je obojí nesprávná věc. Vy se máte vždycky v klidu podívat na to, co jste se s tím člověkem naučili a procítit si tu nestranost, tu spravedlivost. Ano. Děkuji za to, že jsem s tím člověkem mohl kráčet a zažil jsem s ním velmi krásné chvíle. A kdybych ho totiž nepotkal, a to je strašně důležitá věc, tak bych dneska vlastně neplakal. To znamená, že mě za to stojí, abych se s ním potkal. Stálo mě to za to i za tu cenu, že dnes budu muset vydržet a respektovat, že on odejde. A tohle je to, o čem lidé málo kdy přemýšlejí nebo se toho všimnou. Litují pak sami sebe, že s tím člověkem nemohou už být a jsou samozřejmě s tím nesmíření. Já mám tady příběh mojí maminky, která opravdu mnoho let milovala jednoho jediného člověka a to byl můj tatínek. Můj tatínek byl báječný člověk a ona ho tak velmi milovala, že vlastně pro ní existoval na světě jenom on. Ona si ho postavila na takovou vysokou pyramidu obdivu, což vlastně mojí maminku úplně totálně roztrhalo na cucky. Ona byla velmi pracovitá, krásná, spravedlivá žena a asi si zřejmě vysnila obrovskou lásku. Slyšíte, vysnila, představovala si. Tím pádem ale si uvědomte, že si z toho člověka, kterého si vyzdvihnete, uděláte diamant, na který koukáte a ostatní vás nezajímají. V tomto případě ale v osudu je nastaveno, abyste se naučili milovat skutečnou realitu světa, to znamená vědomí ve všech bytostech na světě. I věcech, pozor. To znamená, že v tom osudu je 100% nastaveno, že o toho člověka ten jedinec přijde. A je jedno, jestli úmrtím, anebo jestli rozchodem. A ta moje maminka vlastně, když nebyla s tatínkem, nebo když on samozřejmě 30 let před její smrtí zemřel, musela o něj přijít.
aby se naučila milovat zbytek světa. Těch prvních 10 let pro ní bylo obrovsky, obrovsky těžkých. A netušila, že si to udělala sama právě tím obdivem. Milovala vlastně hmotnou složku, tělo člověka, které najednou zmizelo. Ale pozor, jestliže mě dnes někdo odejde a já toho člověka miluji nestranně, spravedlivě, to znamená, dívám se na všechny lidi stejně, to znamená na vědomí jejich, pak stejně, i když jeho fyzická schránka odejde, tak já tady využívám opravdu své lásky a náklonosti k druhým lidem, ve kterým je stejné vědomí, jako bylo u maminky. Vědomí je jedno jediné. To je stav jednoty. A ono přetrvává neustále. A neustále se v kolobězích vracíme, aby jsme si toto jednou 100% uvědomili. Takhle? Ivanko, víš, ty jsi řekla úplně všechno. A vlastně teď bychom se mohli rozloučit. Ale my se nerozloučíme. A já se vrátím a chápu zcela, co říkáš. Ale vrátím se přeci jenom ještě o 2 kroky nazpátek. A to proto, že s mnohými jsem v posledním půlroce lidmi v mém okolí, vzdálenějším i blízkém, prožila určité situace, které, když teď vyslovím, tak lidé sami uslyší svá slova nebo slova lidí ve svém okolí, a proto je vyslovím. Lidé někdy říkají, že Bůh je nespravedlivý a jak to mohl dopustit. Dokonce mají výsostný pocit zlosti, nesouhlasu a nespravedlnosti, jak to, že to Bůh mohl dopustit. A jak tomu dodávám svoji otázku, na kterou mám odpověď, ale já ji řeknu, protože ona zapadá do toho kontextu a já bych byla ráda, aby se lidem ulevilo, když budou poslouchat tvé přednášky a třeba i náš rozhovor. Potřebují lidé vždy najít viníka někde zvenku a nebylo by možné brát věci takové, jaké jsou. Vím, že se vracím o 3 kroky zpátky, že si všechno řekla, ale mnoho lidí v hlavě má pocit, že Bůh je nespravedlivý. Tak co s tím? Paradoxní je, že zkuste si představit, že pro nás teda jednota je vědomí celé planety a je přikrytá planetou, hmotou, která se vytvořila na začátku vlastně 3. dimenze. A člověk s vývojem vlastně vzniknul přes obrovské dlouhé eony času, kdy jsme si prošli veškerým vlastně stvořením, které předchází. Byli jste jednobuněčné organismy, i předtím kameny, byli jste rostliny, byli jste zvířata a člověk, který ještě útočí svým silným egoismem, ještě svým způsobem zvíře je. Proto dnes tady probíhá veliké množství zkoušek. A abyste vlastně prokázali i v této době, když ta korona přišla, paradoxní je, že vědomí viru je stejné na planetě jako naše, takže osud planety je připravený právě na prozkoušení v této době, jestli budete běsnit anebo nebudete. Což je velice důležité. A teď k tvé otázce. Uvědom si, že ale paradoxně ten Bůh je ukrytý, je to obrovská blaženost, ke které dojde vývojem každý jedinec. On vejde skutečně do cíle ve své době, ve své plné časoprostorové křivce určené pro dobu vývoje v iluzi, že je hmotným tělem. A ty křeče paradoxně nabízí jenom hmota těla. To znamená negativní emoce útoku na svět. Ano, ego, jenom ego, oddělené malé já, ukazuje prstem a hledá viníka. A přitom nádherně přednesl stav vlastně mezi dobrem a zlem Albert Einstein, když vlastně vysvětloval při hodině fyziky ve škole profesorovi, že vlastně zlo neexistuje, je to pouze nepřítomnost dobra. To znamená, že lidské tělo vám nabízí negativní myšlenky ve všech úrovních, to znamená od 1. až do 5. čakry. A
ty myšlenky nejsou vaše, jsou nahrané v těle, abyste zjistili, že když uděláte a poslechnete tyto negativní myšlenky, tak vlastně ubližujete sami sebe, protože žijete v úplně iluzi oddělenosti, že jste tím tělem a jménem, ale útočíte v nevědomosti na sama sebe ve vědomí druhého lidského těla, které je také vaše. A tohle je vlastně vysvětlením karmy. Lidé neví, že když jenom myšlenkou na někoho zaútočí, byť jim třeba fyzicky nic neuděláte, tak stejně sklidíte svůj díl, protože vy jste skutečně se přiklonili k těmto věcem a útokům a vaše tělo odmítá věci udělat. A naopak. Pak musíte prokázat přísnost, že já dnes bez negativní emoce mohu zakročit třeba i velmi tvrdě a přísně na druhého člověka, když vidím, že on sám sobě ubližuje negativitama a dělá nesprávné věci. Ale já vevnitř nemám ten útok, přestože třeba budu hodně přísná a budu si trvat na pravidlech morálky. A tohle je velmi obtížné pochopit při přechodu vědomí. Třetí oko se otevírá, to znamená stav, kdy si uvědomíte, že jste tím božstvím, tím vědomím, až teprve tehdy, kdy zvládnete nepřijmout odpory, které vám hmotná složka vlastně jakoby nastavuje, že jste odděleným tělem a že máte na něco právo a zdvihlou pěst. Tady dnes v této době je strašně hodně rebelů, kteří běsní, zvedají pěst k nebi a vyhrožují Bohu a neví, že vyhrožují sami sobě a že vlastně ten útok na ně bude veden a že si tvoří vlastně svým útokem, obrovským odporem stav, kdy budou oni sami trpět. A to je velmi těžko vysvětlitelné. Vy můžete konat tělem v nápravě nějaké věci, ale v tichu vlastně svého těla, kdy jenom konáte, abyste něco opravili, napravili, neútočíte prstem, nehledáte viníky, to nemá smysl, to vám zbytečně užírá energii a zkrátka tím pádem se vymaníte po čase z těch bouřících vrstev a nemusíte se bát, on to vždycky tady někdo za vás udělá to bouření, který jste předtím před lety měli. Protože život je takový, že to božské vědomí se postaví do dlouhé řady se svojí číselnou řadou si výrady. Takže to božské vědomí v hmotné složce a v různých inkarnacích vaše činy jednotlivých těl dohání vlastně činy následné. Sami sobě činíte, abyste jednou zjistili, že nemůžete světu dělat to, co byste nechtěli, aby svět dělal vám. Tehdy se vám vlastně dozraje to vědomí a víte, že tady žádné zlo neexistuje, že jste měli jenom vývoj, abyste se naučili neútočit sami na sebe ve stavu hmoty. A tohle je velmi zdlouhavý a těžký proces. Takže lidé, kteří útočí na toho Boha, útočí sami na sebe a neví to, protože toho Boha má každé tělo v sobě. Jenom je nevědomé a hmotná složka samozřejmě bouří a bouří spravedlivě, protože Satan neboli hmota neboli ego, to je synonymum, je přísným a velmi dobrým učitelem. A mnozí lidé si dneska už všimnou, že to, co udělali včera někomu, že dneska sklidili, dneska je to velmi rychlé. Takže proč ukazovat na viníka prstem? Já musím vyřešit tu situaci. Když jsem vyprávěla jenom takový příklad malý, že třeba přijdete někam a tam bude rozlité mléko na zemi třeba, nebo něco tam bude rozlitého, lidé jsou zvyklí hledat viníka a hledat toho, aby to uklidil. Ale než bych vyvolala hádku mezi třeba 10 lidi přítomnými, tak to s úsměvem samozřejmě vytřu, uklidím. Nebudu na nikoho útočit, že tohle se může stát. Konec konců každé může vyleje někde mléko.
nebo něco. A to je to, čím si lidé většinou komplikují velmi život. Tím spíš ten, kdo to tam třeba vyleje, se může zastydět a třeba se i přiznat a uleví se mu, protože lidé napřed schovávají svoje jakoby nedostatky, ale ať to napasujete na cokoliv. Ale pak zjistí, že vlastně, když se přihlásí k tomu, že se jim něco nepovedlo, že vlastně je to úlevné. Je to zase úbytek odporu těla svého jména, které člověk pocítí jako lehkost. Ale na to si musí přijít každý sám. To je ta cesta. To je ta ano, cesta. Jasně, jasně. Ivanko, víš, mě si připomněla, teďko odbočuju od tématu, neboj se, vrátím se k němu. Mám tu naštěstí poznámky, abychom neodcestovali tím tématem úplně někam dál, byť všechno se vším souvisí. Vyprávěla jsem si s několika kamarádkami, které tě také poslouchají, o různých situacích, které se nám v životě staly, které v tu první chvíli nebyly dobré, to znamená v uvozovkách byly v tom, byly jako zlé. Pak jsme si vyhodnotili, že samozřejmě to bylo to nejlepší, co se mohlo stát, protože díky tomu mohlo přijít potom něco nového, úžasného. A jsme vlastně za to vděčné, s velkou pokorou to přijímáme, ale je pravda, že jsou chvíle, kdy najednou v nějakém mikrookamžiku člověk jde, podívá se na větvičku a najednou si vzpomene na nějakou tu zlost, která ho kdysi jako s ním lomcovala, ten pocit té nespravedlnosti nebo nějaký zrady nebo něčeho takového jako toho zla, teda, které s ním lomcovalo. A pak si řekne, proč vlastně se k tomu furt jako mám potřebu vracet. Myslím si, že to asi zažil každý člověk a tak, jak ty říkáš, že je dobré říct, je, já jsem zase rozmlila mléko, tak je dobrý se zasmát své špatné myslence. To si myslím, že už je jako dobrá cesta jako k tomu východu, jako z té temnoty. A teď zase to berme jako podobenství. Ale víš, o čem mluvím? Poraď, jak vlastně to jako zakopat? A zase možná to člověk nemusí zakopovat, prostě ne, musí ne, si říct, hele, tak jsem si zase vzpomněla. Když to chcete zakopávat, tak máte odpor k tomu, aby tam ta negativa byla, takže děláte to samý. To je sranda, to je veliký. Já jsem vám teď vlastně před chvilkou naznačila, že myšlenky jsou vývojově nastavené, protože vy jako božství jste obrovsky, ale obrovsky silná energie a jste tady od začátku. A každou inkarnací od kamene až přes lidské životy, kterých je zhruba asi 500, se vyvíjíte a jak s vámi letí ta planeta, tak v tom svým inkarnačním oblečku vlastně máte život po životě neustále menší a menší odpor, protože s každým životem se něco naučíte, co vlastně dáte. A to už je nastavené. Se nedá obejít. Znamená, že do osvícení vám uplyne doba, která musí uplynout, nedá se urychlit ani zpomalit, zkrátka se to jenom děje. Je to nosič, hmota je nosič, každá planeta je nosičem, která má nastavený osud a to vědomí si jej vybralo přesně v dějích, tak jak bylo. Ve 3D planetě vám ještě pak ve fázích magických ukazuje vlastně hmota, jakoby vzpomínky, protože hmota si pamatuje, Bůh ne, ten si nemusí nic pamatovat, ten má prožitek, jenom blaženosti. A on potřebuje hmotu, aby si sám sebe uvědomoval, jinak by nevěděl, že žije. Což je úplně naprosto úžasný, ta hmota slouží. Nicméně hmota vám ještě v černé a v bílé magii ukazuje ve vzpomínkách, že jste byli tím a tím tělem. V tom životě, protože pořád ještě vás chce klamat, že jste oddělenou jednotkou toho těla a jména a tím tělem a jménem jste, což je veliký omyl. Proto my ve třetí dimenzi máme takzvanou trojnost. Trojnost znamená, že jste původním bohem, duchem, ale nevíte to. Pak tam máte oddělené vědomí, které se neustále zrozuje, což je ta duše pomyslná. A pak je tam hmotná složka nosič planeta, neboli tělo a jméno v té které inkarnaci. Ale de facto po tu dobu 3D si musíte myslet, že máte duši. Protože vy byste se zbláznili, kdybyste ten pocit neměli, proto se o duši mluví, píše, každý si ji tak jak šlechtí v té nevědomosti. Později zjistíte, že
duše je vlastně to samé jako duch Bůh, ale s malým množstvím zkušeností, ne se stoprocentním, až naberete po těch inkarnacích určitém počtu zkušenosti s tou duší, pak zjistíte, že jste byli úplně vším. Takže odsuzovat druhého člověka, teď dám zase drsný příklad, třeba já, ty, když mě znáš, vím, že takový to velký jakoby pomyslný zlo, který tady je, tak třeba říkám, že předtvar pro tu osobu je třeba pan Adolf Hitler. Takže později zjistíte, když se sjednotíte, že i vy jste byli tím Hitlerem, protože vy hrajete veškeré role, které tady kdy byly. A právě těma vizema v bílé a černé magii, kdy jste vidíte nějaké inkarnace a sami se vám vybavují, tak žijete v iluzi, že jste byli tím a tím. Ne, vy jste hráli vždycky naprosto všechno. A to je vlastně stav, kdy najednou pochopíte, že proč útočit na druhého člověka. Ono vás to vyučilo samozřejmě, proto se ty věci dobře děly. Ale já se vrátím k tomu, co jsi říkala teď v té časové složce. Vás tělo vlastně zkouší nádherným způsobem, že vám vybaví minulostní jakoby špatné okamžiky, které jste tenkrát samozřejmě nepřijali, protože ono si vás testuje. Ta hmota, satan, ego si vás testuje, jestli vám už ten odpor k této situaci, která se třeba udála někde v minulosti, pozor, už se nějakým způsobem změnil. A pokud nemáte reakci už v přítomnosti, protože vy jste v přítomnosti testovaný jakoby minulostní vzpomínkou, která je teda iluzí v té chvíli, je to přítomnost samozřejmě, tak když ještě to tělo reaguje, tak to ještě nemáte úplně všechno zpracované samozřejmě. A je to zase dobrá zpráva, protože vy potřebujete vědět, jako vědomí, v jakém stavu vývoje vaše tělo je. Ale vy se samozřejmě v té chvíli považujete za to tělo a jméno, takže vás tenhle ošklivý, jakoby pro vás ošklivý okamžik nervuje nebo ho chcete vnítat. Není to tak. Žádná myšlenka, kterou kdy jste měli, není vaši. Vy jste máte tady něco vymyslet jako vědec. Dostanete mysl, kdy vlastně vám sama bude chodit vlastně ty nápady a jak něco vytvořit, vymyslet sám Albert Einstein, vlastně když mu došla teorie relativity, tak vlastně viděl sen obrovský, kde vlastně to měl jakoby v ději meziplanetárně jakoby nastaveno, takže ten nápad tam přišel. Já znám velmi mnoho lidí, kteří tímhle způsobem vlastně a dokázali to o sobě říct, to už je velké plus, kdy si vlastně ten egoismus nepřivlastňuje úspěchy těla a jména. Ti, co jsou pyšní na to, co tady udělali a opovrhují nějakými druhými životy a těly, které nemají nějaké jakoby extrémní výsledky, tak ten člověk ještě bude hodně, hodně dlouho se vyvíjet, protože on tady v těch rolích vlastně posuzuje iluzi a považuji ji za realitu světa. Ne. Já si budu vážit i někoho jakoby vzdělaného, říkám správně jakoby vzdělaného, protože uvědomte si, že moudrost je mnohem vyšší než inteligence pro roli v tom životě, kterou ten člověk má zahrát. Můžete tady hrát vědce, můžete tady hrát politika, můžete tady hrát i bezdomovce, ale všichni jsou stejným duchem, oblečeným do jiného kabátku. A dokud ten člověk si nezačne vážit všech jedinců, on totiž i ten bezdomovec tady vyučuje druhé lidi, což si vlastně nikdo neuvědomuje. Jenom takovým tom pomyslném, takhle bych nechtěl dopadnout, ale proč odsuzovat toho člověka? On je vlastně platný, že ukazuje ten dopad. A pak zase, proč obdivovat někoho, třeba, já nevím, bohatého, slavného? On má své problémy, o kterých svět neví. Ten jedinec, který ho bude tady obdivovat, tak si třeba bude přát, aby byl bohatý, ale ono i za pomyslný, když si ho někdo přivlastní, jsou schované veliké a těžké zkoušky. Takže tady každý má svůj úkol pro svůj život.
jak to správně uchopit. Správná cesta před otevřením třetího oka je, že si nepřivlastníte nic z tohoto hmotného světa. Jsem vyprávěla, že vlastně když jsem měla opravdu 2 koruny v peněžence, a tak jsem si nepřipadala jako chudá, jo, nic na účtě. A dnes třeba, když jsem zdědila po mamince dům a nějaké ty peníze mám, když jsem ho prodala, tak si zase nepřivlastňuji, jakoby, že jsem bohatá, žiju pořád stejně. Peníze na něco jsou a budou a poslouží a rozhodně nebudu v křeči, i když třeba v osudu o ně přijdu. Jako je to jenom děj. Takhle si nesmíte přivlastňovat ani své tělo, protože nejste tímto tělem. Nesmíte si přivlastňovat a proto zkoušky jsou druhá těla. Proto tady dnes je ta velká zkouška přes tu smrt, ke které se vlastně obloukem vracíme, Helenko. Protože přivlastnit si druhé tělo, že vám patří, ano, ono je součástí vaší cesty. Vysvětlovala jsem vám, že vlastně před sebou máte tunel, do kterého vedou zprava i zleva dveře. Vždycky se v nějakou dobu otevřou dveře, třeba v partnerství, přijde partner, jde s vámi nějaký čas, pak buď třeba zemře, nebo vám odejde někam jinam, protože ho vede vlastně osud jinými cestami. To samé je s dětmi a s různými jinými lidmi, s přáteli. Budete přáteli třeba 20 let se s někým, ale najednou se všechno naučíte a přestanete rezonovat. A vlastně se opustit. Není proč plakat, bědovat. Vždyť jste si to užili, když vám spolu bylo dobře. A když už to nemá být, je zbytečné někoho zdržovat na jeho cestě, protože i vaše vede jiným směrem. Seš tam, Helenko? Já poslouchám a koupu se v blaženosti tvého hlasu. Ivanko, byly Velikonoce, viď? Byly Velikonoce a s tím spojené téma znovu vzkříšení Ježíše Krista. Jak prožíváš Velikonoce ty? Pro mě Velikonoce jsou jeden z nejdůležitějších svátků. Mnohem ještě asi silnější než Vánoce, i když oni spolu souvisí, tyhle ty dva svátky. Víš, Velikonoce, takhle planeta, všechno ve vesmíru kvitá a i naše planeta vlastně a my s ní, protože naše těla, za které se považujeme, jsou vlastně planetou. Je to hmota planety, které jsme si oblíkli, to jsou obleky. A ta planeta, ona letí vlastně de facto tím vesmírem a on totiž slunce nestojí. Ono, jak se vesmír rozpíná, tak vlastně slunce také jede v takové zdviži a tím, jak my jedeme, vlastně obtáčíme planetu každý rok samozřejmě. Tak každým rokem vlastně neděláme jenom kolečko, ale děláme vlastně kolem toho slunce, které jede ve zdviži, tak vlastně děláme takovou spirálu. Je to ten kmitočet. A vaše tělo přesně každý rok má tady úkol, který splní. Ať chcete nebo nechcete, tak zkrátka si prožijete všechny věci. A na konci roku, když jsou vlastně ty svátky narození toho Krista, tak člověk bilancuje. Bilancuje celý rok a s každým tím rokem, s tou otočkou, bilancuje celou dobu, co se zrodil do toho posledního kabátku, ve kterém dneska žijete. Ale každý rok si splníme ten úkol, je to velmi obtížné a pak nastává takový zvláštní čas mezi Vánocema a Novým rokem, kdy vlastně začíná nový nádech a žijete další období té otočky. A pro mě Velikonoce znamenají opravdu smrt ega, tak to, co nám přišel vlastně člověk Ježíš ukázat, tu pokoru, kterou si odnesl na Golgotu svůj kříž, neboli osud. Ano, kříž je vlastně znamením osudu. A je to úkol, který nám nastavil vlastně v rybách na celé 2000 letí, to znamená na celý ten jeden platonský rok.
A to je úkol, který byl tady předřazen na těch 2000 let. Mnozí lidé to nepochopili, i ti dneska, kteří třeba čtou Bibli. A lidé, kteří dnes mě poslouchají ještě 10 let, co jsem na veřejnosti, tak už dneska v Bibli vidí jiné věci, které předtím pro ně byly neviditelné. A dneska jim v té Bibli rozumí, ale pro mnohé oči a uši jsou neviditelné. Ano, je tam napsáno naprosto všechno. A vy se musíte prožít samozřejmě v tom svém osudu, a to se nedá ovlivnit, kdy vlastně přijde to otevření toho třetího oka a pochopení, proč jsem tady a kdo jsem. A to samozřejmě ve správný čas zjistí každý z nás. A Velikonoce jsou pro mě osobně velice důležitá věc, protože já jsem jedináček, oba rodiče zemřeli o Velikonocích. A já o Velikonocích prožívám neskutečně krásné stavy, uzavření vlastně celé té etapy a nádechu do další práce. A opravdu v těchto dobách, vždycky v těch velikonočních časech, přijde ke mně veliký zvrat. Vždycky je nádherný, vždycky je překvapující v tom smyslu, že je to nečekané, letos to bylo také. A já většinou v noci jakoby vnímám úkoly mého těla a mého jména, které tady mám splnit. A jsou krásné. Já nikdy nevymýšlím, co budu dělat. Ono to přichází v této době vždycky pro ten celý rok. Ale to už člověk je vlastně takovou prodlouženou rukou toho otce, protože on je ten, který tady všechno činí. Dokud si budete přivlastňovat výsledky svých prací, protože nejsou vaše. Vysvětlím, jo. Jsem vysvětlovala kdysi lidem, je to někde na nahrávkách, že vlastně i to, jaký budete mít plat dneska, je nastaveno. Já začnu od začátku, jo. Dítě se narodí a má pro něco vlohy. V té devítiletce samozřejmě zraje a někomu jde matematika, někomu biologie, někdo chce se zajímat zase jinými věcmi, někdo chce pomáhat lidem jakýmkoliv způsobem, někdo chce dělat venku v přírodě, někdo jenom sedět u počítače, někdo chce makat mozkem, někdo rukama. A samozřejmě vy potom se dostanete na nějakou školu a pozor, nebo se nedostanete na nějakou školu. A ten osud si vás vleče, vede, pak je tam také samozřejmě přítomen vlastně charakter toho člověka. Jestliže budete člověk, který myslí jenom na peníze a ne na službu společnosti, kterou tedy ve skutečnosti máte přinést svojí prací a tím, čemu rozumíte, tak tehdy ten člověk peníze nikdy mít nebude. A nebo je získá, ale přijde o ně po obrovské námaze, aby zjistil, že vlastně ten čas takhle promrhal. Nepřivlastnit si ani to, že já to dělám, protože tehdy je to pro vás úmorné. Proto já, když si nepřivlastňuji a varovala jsem vždycky lidi, že ti, kteří by mě obdivovali, tak by neviděli, že to, co říkám, že jsem obyčejný člověk, to je skutečná pravda. Jestliže by viděli obdiv, ještě mi nebudou vůbec rozumět, protože my jsme vědomí stejné. Vědomí i vy je stejně hodnotné jako jakéhokoliv tvora na planetě. Pozor, i ve vyšších, samozřejmě jiných planetách a dimenzích, ale to už jsou vyšší jednotky. Takže v této chvíli zkrátka se děje to, že ti lidé by mi nerozuměli a nechápali by to. Ano, stejnost. Bůh je jeden a my jsme jeho součástí. De facto božství vypadá a vesmír stejně a ve stejných pravidlech se vlastně pohybuje, jako vám vysvětluji, v pravidlech lidského těla. Zkuste si představit, dejme tomu, že ty budeš Helenko buňkou na mý pravý dlaní a naše okolí, že jo, samozřejmě tam se budou pohybovat ty stejné buňky, to znamená, že vesmír v těch velikých jakoby dimenzích, když prorůstá, je také taková jednotka lidského těla
a má také jednotlivé buňky, které jsou buď planetární nebo vyšších samozřejmě organizačních jednotek vesmíru. A je to naprosto stejný systém. Proto člověk, když na konci třetí dimenze zjistí, kým je a kým není, zjistí, že všechny pravidla, která tady kdy využíval a přišel k něm po těžkých zkušenostech, aby je nedělal a sjednotí se, tak zná pravidla v celém vesmíru. Už se nebojí. Není čeho se bát. Jo, bojí se pouze oddělenost, protože ego vlastně je smrtelné. My odkládáme svoje tělo, ale vy jim nejste. Vaše vědomí je nesmrtelné a pokračuje dál. Takový člověk se přestane bát smrti a už jsme zase u té původní otázky, což je fajn, protože vy jste nesmrtelní. Nemůžete nikdy zemřít. Jenom odložíte kabátek, který vám svým strachem ze své smrtelnosti podkládá, že smrt existuje. Tečka. Tak, Ivanko, bylo to krásné. Bojí se oddělenost, jsme nesmrtelní a já vím, že jsem buňkou tvé pravé dlani. Mám krásný den a těším se na další povídání s tebou. Tady tvoje buňka, Helena, v pravé dlani, to je krásné, pravá dlaň. A pokud další lidé si chtějí poslechnout, vy všichni, další povídání, přednášky, archivní přednášky, otázky a odpovědi Ivanky Adamcové na video, podívejte se na webovou stránku www.statekslunečnice.cz/vado/ volně přístupné archivní přednášky a také se zaposlouchejte a objevme spolu krásný vesmír. Ivanko, přeju ti vše dobré a jsme rádi, že tě máme. Moc děkuji, Helenko, a moc si toho vážím, protože tohle živé slovo je v posledních letech velice důležité, aby lidi sklidnilo. Čím větší mír bude panovat v každém lidském těle, tím míň bude dramat na planetě, protože každé lidské tělo samozřejmě, když potom ve strachu prožívá křeče a útoky, tak se zhoršuje celkový stav. A to je něco, co je pro nás dneska nedocenitelné, být v klidu.